ať toho poberou víc. Lepší monstr plachťáky, než dbej potom za idiota. Litera za objev roku je určená pro autory a autorky knižních prvotin. Nominováni jsou tito autoři. Pavel Gebl za novelu Tichý společník. Vzal jsem si kamaráda z Horní Bečvy jako mustr, pana Miroslava Malinu, podle kterého jsem vlastně napsal toho Mědečka. No teď, když to vyšlo, tak jsem mu dal 50 těch knížek, aby je prodal v té Horní Bečvě a měl z toho nějaký užitek, může to například propit. A mě volal a říká mě, ty člověče, to byl výborný nápad, nechat mě na konci umřít, z toho tu má každý radost. Jakub Ře... Na kulturu. Ne jako, jako, ne jako že 2%, ale jako že jako, jako vítězství. Děkuji. Já jsem doufala, že už dneska tady tu petici budeme moc podepisovat při odchodu, ale nepodařilo se. A kdo by chtěl, může si ji podepsat u nás v cukrárně. Je to tam zvykem, máme tam denně čerstvé petice. Tak můžeme to prosím přečíst. Literu pro objev roku získává Pavel Gebl za knihu Tichý společník. Poděkujete si? No, já si poděkuju Danovi Podhradskému za to, že mě řekl, ať to napíšu, protože mě by to asi samotného nenapadlo. On to byl původně scénář k filmu a knížku. Mě nikdy v životě nenapadlo, že bych psal a jeho nakladatelství, které se píše Daubchine a čte se to Doufán nebo Doufen, to já nevím. To se mě neptejte, to já Tak děkuju Danečku, no, to je všechno. Počkejte, ale tam je hrozně zajímavý, že vy jste nejdřív napsal scénář, to? Dostal jste za něj cenu. Jo. Pak jste napsal knihu, zase máte cenu. A teď? Teď já nevím. Co ještě by se z toho tak dalo vyždímat? Nevím, no, zkusím to. Ne, ten film by to chtěl. To bych rád, no. Tak vy by. Tak gratuluju vám, nevím, určitě to bude úspěšné. Děkuji. Tak.